Vy se 15 let snažíte, když to řeknu hodně lidově, jít po krku těm společnostem, které vyvádějí zisk. Špatně. Politikum. Mě na rovinu koncern není chyba. Koncern, já jsem už vy to říkal jste na začátku. Jste řekl, že ten koncern, který spravuje tu vodovodní sítě, Démon. Ne, kývl, to jste řekl já a já jsem vám řekl ano, ale když přijde Démon, já vám na to hrásně to odpovím, přijde Démon a bude mi říkat, pojď se mnou, nebo přijde nějaká lehká dívka, která vám bude říkat, pojď se mnou, ona chce, vy víte, že chce, Démon chce váš podpis, vaši krev a dívka chce vaše peníze. Je jenom na vás, jestli jdete nebo nejdete. Největší problém nejsou koncerny, Démoni nebo děvčata, největší problém jsou ti politici uprostřed. A na to, aby to fungovalo tak, jak to funguje, i s těmi Démony, i s tím letím, tak samozřejmě musí být ti politici ochotní kooperovat a jít někomu na ruku bez ohledu na to, co se bude dít. To znamená být zkorumpovaní. Tečka. Obsah videa odpovídá na některé základní otázky. Budu velmi rád, když mi sdělíte váš názor na jeho obsah tady dolů pod video a současně, když mi napíšete odpověď na základní otázku. Kdo má dle vašeho názoru mít v rukou českou vodu, vodárenskou infrastrukturu, hospodaření s vodou a peněžní toky a zisky z vody? Zahraniční koncerny nebo městské vodárny? Pokud jste tady poprvé, tak budu rád, když se stanete součástí komunity lidí, kteří se zajímají o dění a situaci s vodou v České republice. Proto jsem pro vás tady připravil možnost stát se odběratelem videí, které jednou za 14 dnů tady dostanete. A současně tady dole pod videem máte možnost si stáhnout analýzu, kterou jsem napsal o vodárenství pro Transparency International. Pověz mi pravdu o vodě a proč s ní čas plyne jako voda. Proč ji nechávat náhodě, není to škoda. S vodou tu pravdu polikám, doufám, že nejsem sám.